Fajn. Náušnice. Dám ti tam tady tu mastičku. Dám ti tam takový injekci, ti to nebylo. Já to tam hodně, to nebylo vařící. Hotovo. A píchnu ti to tam. Děkuju. Ale jestli tam na chviličku tady to. Já to uklidňuje, jste studený. Děkuju. Po chvíli. Už mě to nebolí. No tak dej si tam náušnici. Ty krásně se podívám do zrcadla. No, dobrý. A my tak já si tu teda pro palívku, jo? Tak jo. Ach jo. Nebo olívku. Díky teplej. Co já? No ale vy zavidíte. Běžte krávy. Děkuji, ty se teplej. LPS Wines.